Jasoň Pošťák Stehnoň bude zase dělat trable. Dnes ne. Tak určitě. To by nebyl on, kdyby nenakopal tunu bambotronů, nezbalil zrsku a zloprdovi neukázal, že zaparkovat A8 jde jak ve vlaku, tak v obejváku. Starejte se o vůz, on vám to vrátí. To víš, že jo, ty kolenohlave. Kurýr 3. V sobotu večír.